Setkali jste se někdy ve sdělovacích prostředcích s kladným hodnocením síťového marketingu? Nesetkali? A není vám to nějak podezřelé? Není vám divné, že všichni, kdo vystupují v televizi, v rozhlase nebo píšou do novin a uveřejňují nějaké články o síťovém marketingu, vesměs o něm hovoří jako o něčem negativním a špatném? Není vám to divné? Přiznám se, že v poslední době nad touto myšlenkou, nad tímto problémem dost často přemýšlím a sám sebe se ptám, čím to je. A myslím si, že jsem na něco přišel. Celý problém je pravděpodobně v tom, jak je problematika síťového marketingu vysvětlována na prezentacích. Zcela určitě jste už na některé z prezentací byli nebo se na ně chystáte. Všimněte si prosím, jakým způsobem je vysvětlen samotný princip síťového marketingu. Je tam totiž vždy řečeno to, že vlastně uživatelé nebo spolupracovníci jsou odměňováni za provádění reklamy. Za reklamu, kterou konkrétnímu výrobku nebo službě dělají osobním kontaktem, osobním doporučením. Pokud se nad tímto zamyslíme, pak nám pravděpodobně dojde jedna zásadní věc. Z čeho žije televize? Z čeho žije rozhlas? Nebo noviny? Můžete si říci, že přece veřejnoprávní televize žije z televizních poplatků. Je to pravda, ale většina těchto médií žije z reklamy. Reklama je to, co živí novináře, co živí redaktory, kameramany, osvětlovače, režiséry, scenaristy a tak dál a tak dál. A teď si představte, že přijde někdo, kdo řekne: lidi, neplaťte za reklamu v televizi, plaťte pouze za výrobek a pokud vy budete tomuto výrobku dělat reklamu, dostanete za to zaplaceno. Uvědomte si, ve chvíli, kdy se stanete účastníkem jakéhokoliv síťového marketingu, jakéhokoliv multilevelu, děláte reklamu a tím se stáváte konkurentem televizím, konkurentem rozhlasovým stanicím a konkurentem časopisům a novinám. A konkurenční boj, to je tvrdý boj, to je tvrdá realita. A čím úspěšnější váš síťový marketing je, tím ostřejší konkurenční boj můžete očekávat. Proto nikdy nemůžete čekat, že někdo v televizi pochválí síťový marketing. Nemůžete čekat, že v rádiu uslyšíte něco, co bude propagovat síťový marketing, nebo že přečtete v novinách něco, co bude pozitivně informovat o síťovém marketingu. Protože jste pro tato média konkurentem. Zdá se vám to divné? Zkuste si položit jinou otázku. Představte si, že podnikáte třeba v restaurační činnosti, to znamená, že vlastníte hospodu nebo restauraci. A teď nějaký konkurent si otevře restauraci těsně vedle vás. Jaký bude váš vztah k tomuto člověku? Budete s ním chodit na pivo, budete se přátelit, pojedete na dovolenou nebo zajdete si na bowling? Nikoli. Tu chvíli, kdy tento člověk otevře svou restauraci hned vedle vás, začne mezi vámi tuhý konkurenční boj. Začnete se pomlouvat, začnete vymýšlet nějaké neskutečné události nebo strašlivé věci, které se dějí v jeho konkurenčním zařízení. Začnete vychvalovat, v čem jste vy lepší, samozřejmě, ale taky velmi často budete mluvit o tom, co on dělá špatně, v čem to dělá špatně, jak okrádá své zákazníky, jak okrádá pracovníky, jak neplatí faktury a tak dále a tak dále. Začne negativní reklamní kampaň. A přesně to dělají jak televize, tak rádia, tak i časopisy a noviny. Je to zcela normální a to je ten hlavní důvod, proč nenajdete žádnou pozitivní zmínku o síťovém marketingu v těchto médiích. Mediální sféra v tu chvíli velmi podporuje politickou prezentaci jakéhokoliv státu. Možná, že zase řeknete,
o čem ten chlap mluví. Položme si další jednoduchou otázku. Je možné nějakým způsobem, jednoduchým a rychlým, aby člověk, který prakticky nemá žádné finanční zázemí, který žije v nájemním bytě někde v paneláku 2+1 nebo 3+1, vlastně nějaké staré auto, třeba Škodovku 105 nebo Favorita, je možné, aby takovýto člověk, zatížen třeba spotřebitelskými půjčkami, byl schopen v relativně krátkém období 1 nebo 2 let vyšplhat se na samotný vrchol finanční nezávislosti? Je to možné? No, odpověď je velmi jednoduchá. Pokud bude dělat to, co doteď, to znamená spoléhat se na své zaměstnání, nevyvíjet žádnou aktivitu, tak to možné není. Ale pokud by začal podnikat v rámci nějakého kvalitního síťového marketingu, pak samozřejmě tohle je jediná cesta, jak obyčejný člověk může dosáhnout na velmi vysoké příjmy v relativně krátké době. Opakuji, jedná se o období 1 až 2 let. A to vám žádné zaměstnání nenabídne. Jenže co by se stalo, kdyby většina lidí tuto jednoduchou věc pochopila a začala by v rámci síťového marketingu podnikat. Začala by podnikat v rámci multilevel marketingu. No, co by se stalo? Stalo by se to, že podstatná část těchto lidí by začala vydělávat částky, o kterých si dnes myslí, že jsou vysoké. To znamená v rámci nějakých 50 až 150 tisíc korun měsíčně. To by ovšem ale také znamenalo, že se těmto lidem zvýší životní standard. Znamenalo by to také, že tito lidé by získali víc volného času a člověk, který má víc volného času, začne přemýšlet nad tím, v jaké realitě žije, v jaké realitě funguje, co se kolem něj děje. A pokud byste to byli vy, kteří byste se začali nad tímto problémem zamýšlet, o čem byste přemýšleli? Přemýšleli byste o tom, vlastně jaké platíte daně. To znamená, jaké je tady ekonomické prostředí. Začali byste přemýšlet také nad tím, co se děje s těmi penězi, které vy platíte do státního rozpočtu. A začali byste se tím pádem zabývat politickou situací. To znamená, kdo o čem rozhoduje a proč tak rozhoduje. To znamená, že by se z vás stal nebezpečný člověk, přemýšlivý člověk, který má jednak dost finančních prostředků k tomu, aby nebyl závislý na státních podporách a na nějakých mzdách zaměstnanců, které jsou dnes opravdu velmi nízké. A stal by se z vás člověk, který začne kontrolovat volené orgány, čili volené politiky, a to samozřejmě tito lidé nechtějí. To znamená, že politická sféra rovněž bude mít velmi negativní přístup k síťovému marketingu. Dejme si to dohromady. Média, novináři, časopisy, televize, rozhlas na jedné straně a politická garnitura na druhé straně. To jsou 2 skupiny lidí, kteří nikdy v životě neřeknou nic dobrého o síťovém marketingu, protože síťový marketing a úspěšní lidé v něm jsou pro tyto skupiny lidí velmi nebezpeční. Samozřejmě pro každou z těch stran je vlastně ten člověk nebezpečný jiným způsobem. Médiím síťový marketing bere peníze, protože místo toho, aby firma propagující své výrobky zaplatila reklamu těmto médiím, tak část těch peněz dá lidem. A ti budou spokojeni a budou kupovat víc produktů této firmy, čili bere jim peníze. Druhá část těch lidí, čili politici, nebudou podporovat síťový marketing, protože vytváří lidi nebezpečné pro různé zákulisní jednání, pro různé bratřičkování, lobování a tak dál. Prostě ohrožují jejich moc. To je hlavní důvod a hlavní odpověď,
proč jste se nikdy nesetkali s pozitivními informacemi, s pozitivním hodnocením síťového marketingu v jakýchkoliv médiích nebo v jakémkoliv vyhlášení politika. Zamyslete se nad tím, prosím. Nic jiného po vás nechci.